Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Kdo mě neznáte, jmenuji se Renáta a dnešní video bude z Tuniska, jelikož jsme byli na dovolené v Tunisku, tak to bude o Tunisku, jak to tam vypadá a bude to i haul z Tuniska, tak vám ukážu, co jsme tam všechno koupili. Koupili jsme i dárečky pro rodinu a pro kamarády. V Tunisku mají krásný porcelán, takže jsem si tam nakoupila dárky i pro sebe, i pro ostatní takové dárečky. Mají takový krásný porcelán malovaný. Mají to tam docela za levno, ale v Tunisku je potřeba smlouvat, takže jsme smlouvali. Kamarádku to hodně baví, to smlouvání. Takže nám i ona občas něco vysmlouvala za levno. Takže krásný, přesně už kolik to stálo peněz, to nevím. Jo, jinak v Tunisku jsou dináry. A ty dináry nesmíte vyvážet zpátky do Čech. No a manžel chtěl jet paragliding, ale on se bohužel kvůli špatnému počasí nekonal, takže mu zbyly peníze, tak jsme museli prostě to utratit, aby jsme to nemuseli odevzdat na letišti. Takže jinak v Tunisu jsou tuniský dináry. Jo, a takhle, že vám ukážu ten porcelán. Takovýhle krásnej. Tak a ukážu vám další městičku, já to mám tady takhle na stole, jo. Tak, takovýhle krásný. Jo, mají opravdu nádherný ten porcelán. A ono to smlouvání, to je docela adrenalin, jo. Moje kamarádka, jak ráda smlouvá, tak byla za banditu. To tam říkají každému, že je bandita, že je chce okrást. A že je to sabotáž, jo. Takže to jsme se docela nasmáli. Takže to byla legrace. No a tohle to je taky takový krásný. To je pro nás, to si necháme tady ten talíř. Takovýhle krásný, jestli můžete vidět. Jo, opravdu. Jo, takže jsme si to takhle vysmlouvali. Tak a tady tento. Taky krásný talíř. No, oni tam právě mají hodně ten typický porcelán. Jo, takže to opravdu, jeďte do Tunisu se podívat na porcelán, mají to tam hezký. No a potom manžel si koupil pásek, koženej. V Tunisu mají hodně kožený věci za levno, ale co jsem četla, tak je to z velbloudí kůže a tak, takže úplně, některý nemusí být úplně kvalitní, ale něco vydrží. Tak tento pásek se líbil manželovi, takže si ho pořídil. No. A jak říkám, ty ceny už si nepamatuju. Tak potom jsem koupila jako dárek tuto takovou jakoby cukřenku. Je to z tepanýho kovu. Tam mají hodně tyhle ty tepaný kovový věci. Takže si do toho můžete dát bombony, cukr nebo cokoliv. Měli tam i talíře, mísy z toho, lucerny tam hodně měli, takže krásné věci a ty trhy byly jako super, že to bylo docela legrace, no, s tím smlouváním. Takže tato cukřenka. No a pak jsme ještě koupila jsem ještě peněženky, dvě peněženky jako dárek pro kamarádku a pro rodiče. Takže tady tahle peněženka, tu mám pro kamarádku, ta je taky kožená. Je tady i zip na mince, což je jako super. Takže takováhle peněženka. Potom červená peněženka nebo růžová. To je ta sama jak ta zelená. No a pro rodiče jsem koupila tuto peněženku. Taky koženou. Mají hodně kožený věci. V Tunisku měli hodně halvu, nebo jak se tomu říká. Takže jsem koupila tu halvu jako dárečky. Takhle halva. Ta je s mandlema. A tato je čistá. Ta stála 2 dináry. Tahle. Takže takhle. Manžel si tam pořídil osušku. Chtěl mít z Tuniska. Tak vám ji ukážu. Jo. Je tam mapa, jo, mapa prostě klasická osuška taková, no, takže si pořídil manžel.
Pak jak nám ještě zbyly ty dináry, tak jsme si koupili tady tu konvičku. Asi možná do toho dáme mlíko, když přijde třeba návštěva, že si budu moct nalévat mlíko do kafe, že je taková ale krásná. Potom jsem koupila takový bonbonky nějaký. Čtení, dejte vidět i vy, jestli jste byli v Tunisku, co jste si tam pořídili, co se vám tam jako líbilo, nebo jestli se chystáte do Tuniska. Takže tohle. Jinak dovolená byla krásná, měli jsme docela hezký počasí, až ten poslední den nebyl úplně hezký. Takže tohle je ta chalva. Pak tam měli mídla, takový krásný, vůňavý, ty vám taky ukážu, ty mám tady. To se tady proto nakláním. Tak, tohle to je zvoní růže. A krásně voní ty mídla. To jsem koupila jako dárečky, jo. Takže dárečky, dárečky pro ostatní. Jinak v Tunisku, jako bylo to docela sranda občas. Protože tam to není, nebyla to žádná nějaká extra luxusní dovolená, takže, že by tam bylo úplně někde, úplně čisto, jak jsem zvyklá, jako líbila se mi dovolená, ale nechtěla bych v těch podmínkách tam bydlet, jelikož tam bylo hromadu toulavých koček, chudáci byli nemocní, tam to asi nekastrujou, jako tady v Čechách, takže tam to běhá všude, jo, tak jsem občas nějaké kočce dala kus masa, aby nebyly v ohladu, takže tohle mídlo, zvoní růže, krásně voní. No a pokoj byl takový jako úplně taky, jako to nebylo ideálně. Občas jsme tam neměli toaletní papír, toho tam bylo nedostatek toaletního papíru. Takže jsem si říkala, že příště pojedu do Tuniska, tak si zabalím dva balíky toaleťáku. Prostě si povezu sebou do Tuniska, museli jsme se doprošovat na recepci, aby nám ho tam doplnili. Jo, pak jsme měli prasklou hadici od sprchy, tak jsme říkali, že to nebudeme řešit, že to nemá cenu. No a říkali jsme, že jestli se to urve úplně, to úplně jako se praskne, tak se nebudeme sprchovat, ale budeme mít skotský střiky, jelikož se budeme stříkat hadicí, že jo. No, takže to bude celá legrace. No a to jsou ty mídla tady. Takhle. Tady další. No a pak třeba kamarádka měla díru v madraci a to byla docela legrace, to jsme se docela nasmáli, protože ona si na to stěžovala, že tam má, ať jí donesou náhradní madraci, nebo ať jí dej na jiný pokoj. A oni donesli náhradní madraci a tam byla ještě větší díra, jo. Ještě to bylo taky dobrý. No, ale jako tak ono v tom Tunisu to není žádný luxus, jo. Já jsem s tím tak nějak počítala, že ta dovolená je levná, že to nemůže být jako nějaká jako luxusnější, jo. No ale občas ty záchody a tohle to tam měli opravdu ošklivý, jako jo, že si člověk říká, že se snad pobleje, jo, takže to bylo takový jako to, ale jako jinak dobrý. A pak co dál jsem si koupila v Tunisku, tam vlastně v Tunisku je typický to jejich koření, mají tam hodně a jak nám zbyly ty dináry, tak jsem nakoupila hodně toho koření, opravdu hodně, že i pro kamarády a pro rodiče a pro všechny, takže vám to ukážu. Takhle mají zabalený to koření krásně v krabičce. Tu krabičku si pak člověk může třeba nechat na něco. Takovýhle krásný. No a tyhle ty koření mám kolik? Tyhle koření mám 4x, jo, takže opravdu hodně. Pak jsem koupila ještě takovýto balení koření. Tam mají harisu a to je hodně pálivý, takže s tím opatrně. No a pak jsem koupila ještě koření s olivovým olejem. Přitom mají hodně olivy, hodně olivový olej, takže to je pro ně takový jakoby typický. A pak ještě kari. Kari třeba na rýži. Nebo na cokoliv, to ještě budu muset prostudovat to koření, co se do čeho dává, jo. Bych si mohla dobře vařit. Takže kari, to mě chutná kari. No a ještě v Tunisu, jak jsme byli v jednom tom městečku,
tak tam měli obchod s parfémama, celý obchod s parfémama, měli tam imitace různých parfémů a ono tam to úplně není jako klasický parfém, ale jsou to takový olejový parfémy, takže tam jsem si vybrala 4, protože bylo 3 plus 1 zdarma. Takže jsem si chtěla vzít 2, ale pak jsem si nakonec vzala 4 dohromady. Manžel si tam taky vybral nějaký parfémek. Takhle krásně je to zabalený. Opravdu krásný. Já vám to ukážu, jak to vypadá vevnitř. Jo. Jestli mě to neto. Takovýhle krásný parfémky. A já jsem se vzala imitaci Lancôme. A manžel imitaci Dior nějakej pro pán, jako mužský, pro pány, jo. Takže to jsou ty parfémy, to mám taky jako dárky, že já říkám, jsem se hodně snažila nakupovat dárky. Na hotelu jsem si vzala mídýlko, takovýhle krásný, růžový, krásně voní, tak jako na památku na hotel. A potom, když jsme odlítali, tak tam měli parfémy a voňavky, takový obchod veliký, tam měli všechno možné na letišti. A pro kamarádku jsem chtěla koupit parfém. No já to pak budu vysílat, já to vydám, až to kamarádce dám, aby ho to neviděla, aby na to nekoukala. Takže jsem koupila tento krásný. Je to teda toaletka, není to parfém. Je to Versace a není to fake, jo, to byla moje originál prodejna, kde měli opravdu originál parfémy, jinak v tom Tunisku mají všude samý fejky, jo, takže si tam můžete nakoupit Chanel a Louis Vuitton a Dolce Gabbana a Dior, všechno, samý fejky, Adidas, Nike, no, tak to já jsem kupovat nechtěla, já moc na ty fejky nejsem. Ale tak jsem koupila pro kamarádku originál Versace, toaletní vodu, je to takhle krásně zabalený v plechovce. Tak já vám ukážu, jak to vypadá vevnitř. Tady takhle je papír. Zkusím to vyndat. No to je nádherný. Koukejte, jak je to krásný. Takovýhle krásná tohletní voda. No, tak snad bude mít kamarádka radost. Ona mě totiž i hlídala kočky, jo, když jsem byla pryč. Takže jsem chodila skoro každý den. Tak si mi nakoupila víc dárků, aby měla radost, aby z toho taky něco měla, že jo? Takže tak i vy mě dejte vědět, jako když někam jedete, jak to řešíte s hlídáním koček, protože ono je to docela problém. A my jsme jeli s mužem oba najednou, takže jsme museli zajistit hlídání, aby tady byl někdo každý den, jelikož jak víte, tak mám starýho kocoura a ono to jako taky není úplně jednoduchý, že jo, aby ho každý den někdo jako kontroloval a tak, no, takže tohle to jsou ty parfémy. A to je nějak tak všechno, co jsem si tam koupila. Jinak kamarádky jeli paragliding, takže jel člun a vzadu jeli na padáku, tak jsem je obdivovala, že to zvládli, protože to bych vůbec jako, já mám závratě a radši na takový adrenalinový věci nechodím. No manžel to bohužel nestih, protože si to chtěl nechat na později, a už bylo špatný počasí, takže se to nestihlo, ale jinak co jsme stihli, tak byly motokáry, jo, my jsme měli takový jakoby zájezd, že jsme jeli na motokáry a pak jsme měli jít na velbloudy. Ale bohužel to popletli a hnedka po motokárách nás dovezli na hotel, což jsme pak řešili, ale naštěstí delegátka z cestovky to vyřešila, takže nám vrátili peníze, že jsme na těch velbloudech nebyli. Ale jinak jako komunikace s delegátkou a tak jako bylo to jako v pořádku, jeli jsme z cestovní kanceláří Blue Style, takže jako bylo to dobrý všecko, když jsme měli nějaký problém, tak to zařídili a tak. Jo, takže jinak ty zájezdy, ještě jsme se byli podívat sami do toho městečka Sousse. Tam jsme vlastně měli i asi 10 km od toho Sousse, jsme měli hotel. Pláž byla krásná, jo, někdy to bylo trošku, když byl vítr nebo tak, tak to nebylo úplně čistý, ale když to bylo klidný nebo tak, tak bylo krásně čistý moře, příjemný, bylo už teplý. Takže jsme si to užili. Ještě jsme byli v Kartágu. No a ukážu vám teď, jsem natočila, jak to v tom Tunisku vypadá, kdyby vás to zajímalo. Takže jak vypadají ty městečka, jak vypadá to Kartágo, kde jsme všude byli a tak, a jak vypadá to moře. Takže se těšte a teď vám pustím, jak to tam všechno vypadalo a dám vám tam i popisky, kde to je a tak. Tak
Thank you.
jste se podívali na dnešní video. Jestli se vám video líbilo, budu ráda, když mi dáte like, odběr nebo komentář, nebo dáte sdílet, ať i ostatní vědí, jak to vypadá v Tunisu. A dejte vidět, zda jezdíte do Tunisu, zda jste tam něco koupili, jak se vám tam líbilo. A ještě jsem vám neřekla, že jsme měli na pokoji dokonce švába, což pro mě byl obrovský horor, teda já se bojím tady ty havědi. Jinak celý pobyt žádný šváb nebyl, ale jeden nám tam vlítnul a kamarád se vlítnul za krk, jo, protože mě říkají, že šváby mají krátkej dolet, jo, ale jinak lezou, ale mají krátkej dolet a opravdu to byl takový obrovský hnusný šváb, teda já se toho bojím, jo. Takže jsme ho nejdřív tam lítal, pak se nám ztratil, hodinu jsme ho hledali, no a pak jsme se ho museli zbavit, no. Ale přežili jsme to, no a mějte se hezky a ahoj!